Rozhodl jsem se pro testování z toho důvodu, že celá ta záležitost mi dávala smysl. Vhodně doplňovala už to, co jsme se během distanční výuky naučili, ale umožňovala nám ještě další možnosti a řekl bych posunout celé to naše vzdělávání na vyšší level. Viděl jsem v tom smysl jak pro žáky, tak pro učitele a jejich profesní růst, tak de facto pro rodiče žáků. Testovat jsme začínali v první třídě. Zrovna to přišlo v době, kdy paní učitelka byla nemocná a mohla se i ona s dětmi na dálku spojit, mohla jim předat pololetní vysvědčení, zahrát nějaké divadlo s plyšáky. No a postupem doby jsme spíš ten set přesunuli do třídy druhé a tam se odehrála většina celé pilotáže. Pro paní učitelky to znamenalo opět další nová věc, která jim ve třídě přibyla. V původním ostychu, jestli to budu umět, co s tím budu muset dělat, se s tímto setem zžili, začali ho používat velmi aktivně, běžně ho zapojovali do výuky, ať to bylo do jarních prázdnin prezenčně plus s dítětem, které zůstalo doma, anebo poté v březnu a teď v dubnu na plně distanční výuku. Obrovská výhoda při výuce je ta, že učitel má větší kontrolu a větší přehled o práci žáků. Tím, že se mu zobrazí všichni žáci na obrazovce nebo třeba ten jeden, dva žáci, kteří jsou při smíšené výuce doma, tak ví, co žáci dělají, má o tom větší přehled. Dobře jim může prezentovat to, co potřebuje. Učitel sám má ve třídě volnost, může se pohybovat po tom místě, kterému dovolí kamera. Není svázaný, nemusí sedět pouze u počítače. Výhoda v kvalitním mikrofonu a reproduktoru je ta, že se může otočit k tabuli a vysvětlovat a žáci ho slyší. Tedy výhoda jak pro práci učitele, tak pro žáka. A v důsledku je to výhoda i pro rodiče, protože takto motivovaní a podučení žáci potom nestrácejí čas a nemusí všechno dohánět s rodiči. Zpětná vazba od rodičů je maximálně pozitivní. Rodiče hodnotí to, že žáky zapojíme, že se nemusí o ně starat, že právě učitel ví, co žáci dělají a mohou se potom rodiče tedy věnovat své práci. Z mého pohledu je to cesta do budoucna, především pro ty školy, které vědí, proč a jak to zařízení budou používat. A já osobně tuto cestu vidím.